musíš vědět, kdy to lidi pochopí, že příroda je víc než my, víc než kdokoliv, cokoliv. Že je třeba začít cestovat tam do údolí, stále hloub zapomenout na systém a úkoly. Naše zkažená mysl je naše vězení, která z nás udělala dávno mrtvá stvoření, které žene kupředu stále po něčem toužení. Místo sami sebou jsme samotebou souzení. Každý první tady s někým něčím soupeří, ponos se do ticha noci a ucítíš, jak vše se vším sousedí. Při pozorování souhvězdí ucítíš, jak je všechno se vším božství v souznění. Bohužel naše mysl se strojila stroj času a někde tam přišla o tu nevinnou krásu. Trápí minulostní pro budoucnost, ale zapomněla žít pro to jediné právě pro přítomnost. Zapomněla, protože tady a teď nelze myslet, tady a teď jde pouze vnímat, cítit, slyšet, smát se, slavit, probouzet smysl šestý, cítit tělem i duší celý vesmír. Ano, vesmír je ta otázka, je to i ta odpověď. Pokud chceš čistou pravdu, musíš jít nazpátek. Zdravím Plejady, ty naše kamarády, to ještě jak praví, všichni jsme prvotní stvořitel na své cestě. Cestě, která má dávno svůj cíl a to je cesta, která má obohatit vesmír o nové gesta, o nové zkušenosti, dobré i zlé, vesmír svobodné.